zájem. A jestli už jsem posílala ty novité Lukošové a ty jsem ji posílala, tak ji zavolám. Budu moc trochu pomoct. Blanc podpořil už tak dost kvalitní ofenzivu Třince a tak se hrál převážně před brankou Slávie, kterou svými zákroky držel na poru brankář Stupčenko. Vyzrála na něj až v 18. minutě trojice Petr, Světoň a Martinec, která vyzvala po dvou třetinách. Brno 1-1, Litvíno České Budějovice 5-1, Karlovy Vary Kladno 1-1, na všech stadionech se ještě hraje. Včera Liberec prohrál doma z Boleslaví 2-6. Hokejista Aleš Kotelík zatím v Rangers plní normu zápasu gól. Po výhře nad Washingtonem mu asi děkoval brankář Lundqvist, pustil totiž hodně hloupý gól.